Bart. Vítěz Baron Rally roku 1986, sice na jiné sedačce, na pozici spolezce, Karel Jirátko a navigován tentokrát Ivo Valachem a první místo v rámci třídy D3, to znamená, přesouváme se o periodu dál do těch 70. let, tedy když ještě v rámci koncernu Fiat závodili proti sobě Fiaty 131 a Barda Lancia Stratos. Znova se utkávají v přímých soubojích, ne sice tady, ale jinde se budou utkávat se svým soupeřem Přetislavem.